pořádně velké. Pokud nemáte kdy doma, vemte si velikánské potvíčky, přískejte si vám ohlava sebe, hlava ne hlava, jsou se jim budou rádi. Letošní oslavu Mezinárodního dne dětí v Šardicích uchopili jako poděkování místním ratolestem a jejich rodičům. Dětský den tu pořádají pravidelně každý rok, vždy v režii místních spolků. Letos se ovšem organizace ujala kulturní komise. Po dlouhé době plné tvrdých protikoronových opatření se tak všichni mohli sejít, setkat se s přáteli a prožít odpoledne plné zábavy a tance. Víku, já se začínám to vědět, jak nebezpečně porovat, ale víš co, mám se parádně. My jsme dneska 4. června přijeli sem do Šardic a s našimi kamarády si užíváme báječný, nebo začínáme užívat báječný kouzelný karneval na oslavu dne dětí. Dětský den se odehrával v přírodním areálu za starou školou. Příjemnou atmosféru si společně vychutnali jak děti, tak dospělí. Zejména pořadatelé byli spokojeni s tím, jak se akce podařila. Je to úplně první akce, chtěli jsme uspořádat Den matek, ale prostě ta doba nebyla ještě proto vhodná. A tak jsme se rozhodli, že bychom chtěli potěšit ty nejmenší, kteří byli tou koronou prostě strašně moc omezení a jejich rodiče. A je to takové naše poděkování za to, že to všechno vydrželi. Ty děti jsou takové prostě přirozené, takže ty děti vyjádří nejvíce tu radost a pořádá to teda kulturní komise, takže vidíme všichni ti spolupořadatelé, že ty děti mají opravdu radost a že se ta akce vydařila. Letošní oslava se nesla v duchu kouzelného karnevalu. Kdo se tedy postaral o hlavní program? Oblíbený Jirka Hadáš, který už u nás vystupoval a prostě jsme hrozně moc rádi, že ten termín byl volný a že může vystoupit, protože skutečně ty děti ho zaujme a prostě děti se i pobaví a něco se naučí a prostě se tak uvolní. Vy jste tady v Šardicích všichni mistři světa a máme tady skládání puslíků. Tak, kdo má třeba ruku? Fíku, ano, ty máš taky ruku. Jirka Hadaš je známý především jako kouzelník, ale už 20 let se také věnuje tvorbě dětských představení. V roce 2001 vytvořil autorský animační pořad pro děti s názvem Kouzelný karneval. S touto show úspěšně vystupuje nejen po České, ale také Slovenské republice. A také to šardické publikum bylo z programu nadšené. Co říkáte na to, že kulturní komise tady tuhle akci uspořádala? Tak určitě je to super teďka v dnešní době, že zase něco takové je tady pro děti. A já se zeptám i tebe, co se ti tady dneska nejvíc líbí? No, mně se mi líbilo, jak jsme ten to spojili červenou, žlutou, modrou a zelenou. Jak jste kouzlili, že? No, jak jsme to spojili. Akci zorganizovala kulturní komise a kromě hlavního programu Jirky Hadaše se děti mohly vyřádit na skákacím hradě, chytat ryby nebo si pořádně zblízka prohlédnout hasičské auto. Den dětí pořádalo více spolků, ale po té koroně prostě se zatím nikdo neozval, že ji bude pořádat. Tak proto jsme se rozhodli i ve spolupráci se spolky, kteří nám třeba zapůjčí ten skákací hrad, hasiči, prostě, že uspořádáme tady ten den dětí.